Zdar, v tomhle videu vám chci ukázat, jak určit u klasického třífázového asynchronního motoru začátky a konce vynutí. Když máme obyčejný třífázový motor, asynchronní, tak ten má, nebo synchronní, tak ten má tři cívky, nebo dvojice cívek, které jsou vůči sobě pootočené o 120 stupňů. Máme cívku L1, L2, L3. Tak, když do cívek pustíme střídavý napětí, tak se uvnitř vytvoří mezi cívkama kruhový magnetický točivý pole. To je na všechny strany, má stejnou sílu. Pokud by byla jedna cívka daná opačně, tak se to magnetické pole vytvoří takhle, ale bude deformovaný nějakým takovým podobným způsobem. Takže vlastně v této pozici motor nebude mít jakoby žádnou sílu, bude se to tvářit podobně jako, nebo chovat podobně, jako kdyby byla vypadnutá fáze. Motor, když se takhle zapojí, tak má menší sílu a dělá rámus. Je to na něm znát, že něco není v pořádku. Tak, tady mám klasický motor. Je to malý mezácký motor. A první co, tak je nutný zjistit, který dvojice těch vodičů jsou vždycky k jedné cívce. Tady to je jednoduchý, protože jsou barevně označený, navíc jsou ještě zapojený do svorkovnice, ale při nějaké demontáži nebo při novém navinutí by mohly mít stejnou bužírku, takže úplně nejjednodušeji se teda zjistit tak, že se veme klasický pípák a propípnou se jednotlivý ty cívky nebo jednotlivý ty vodiče. Tak nám to pípá, takže připojím tady jeden drát, zkusím. Tak, jsem si tady předkreslil. Tady takhle tu svorkovnici. Ukážu tady. Mám tady takhle svorkovnici. Je tady 6 šroubů. Tak, teď mě pípal tenhleten s tím, takže mezi nima je cívka. Je dobrý si vyzkoušet ještě třeba i ty ostatní šrouby, jestli není někde nějaký zkrát mezi vynutíma. Tak, připojíme druhý šroub. Tak, tyhle dva šrouby jsou propojený cívkou. A tady ten třetí, můžeme zkoušet všechny ostatní šrouby. Tak, ten je propojený takhle. Takže máme druhou cívku, která je zapojená takhle, a třetí cívku, která má vynutí takhle do kříže. Je dobrý u těch cívek, ještě než se začne s nějakým laborováním, změřit, jestli mají stejný odpor. Takže si změřím, nebo aspoň jakoby měli by mít přibližný odpor. Takže když tady napojím první cívku, tak vidím, že má 57 ohmů. Druhou cívku taky 57 ohmů. A třetí cívku 58 ohmů. Dejme tomu, že tohle ještě v toleranci. Důležité je, aby prostě nějaká ta cívka nebyla přerušená nebo neměla o hodně menší odpor, pak by to značilo, že tam je buď to přerušená, nebo že je mezizávitový zkrát. Tak, cívky máme změřený. Tak, a nejjednodušší způsob, jak na to přijít, nebo jako hodně jednoduchý způsob, jak na to přijít, jak jsou cívky orientovaný, je, že si u první cívky si určím, že začátek bude třeba tady, konec tady. Takže začátky budu pojmenovávat s indexem 1, takže tohle bude cívka U1 a tohleto, nebo vodič U1 a tohle bude vodič U2. Tak, na druhou cívku si nějakým stylem připojíme. Tak, to vidět. Na druhou cívku si připojíme voltmetr. Může být stejnosměrný, nejideálnější ručičkový s nulou uprostřed, protože na tom dobře vidět ta výchylka. Stačí i takovýhle obyč multimetr, ukazuje minus, plus, takže to je cajk. Tak a pak
použiju obyčejný stejnosměrný zdroj a na tu první cívku připojím stejnosměrný napětí, stačí nějakých 9-12 V, bude se tam posílat, v podstatě jde o to, že jenom impuls. Takže na drát, který jsem si označil U2, připojím minus a na drát U1 připojím plus. Teď jde vidět, že výchylka byla minus 0,1 V a při odpojení je výchylka kladná plus 0,1 V tam byla. Ještě jednou vyzkoušíme. Záporná výchylka při prvním, kladná výchylka při odpojení. Tak, princip je takovej, že já když připojím na tu první cívku, první cívka, druhá cívka a třetí cívka, ty jsou stejný. Když na první cívku připojím napětí, takže proud cívkou je takovýhle, stoupne proud, tady nějaký ustálený a při odpojení proud klesne. A na těch ostatních cívkách, na druhé a na třetí, se vygeneruje impuls, který je proti proudu, který jde první cívkou, záporný. To je důležitý, takže tady jde při zapnutí, jde napětí dolů a při odpojení kladný impuls jde napětí nahoru. Protože výchylka na měřáku byla teda záporná, tak ty cívky jsou stejně orientované, protože tady mám kladný pol měřáku, kladný pol jsem připojoval sem, takže obě dvě ty cívky jsou stejně orientované. Takže už to dáme, aby to bylo na stejno. Tohle je první cívka, jsem sem připojil plus, jsem minus. A na téhle druhé cívce se mi vytvořil minus tady a plus tady. Protože to je opačně při připojení, takže ty cívky jsou orientované stejně. Takže tady je U1, tady je V1. Zkusíme si změřit třetí cívku. Řák. Takže připojím si třetí cívku nějak. Zase si připojím první cívku už podle stejného způsobu. Minus připojím na svorku U2 a plus připojím na svorku U1. Tak a měřák ukazuje. Kladná výchylka a při odpojení záporná výchylka. Při připojení kladná výchylka, při odpojení záporná výchylka. Takže tahle ta cívka je opačně, můžeme si to zkusit přehodit. Přehodil jsem ty dva fousy. Připojíme zase. Při připojení záporná výchylka. Při odpojení kladná výchylka. Při připojení záporná, odpojení kladná. Takže ta cívka je orientovaná zase stejně jako tahle ta první, takže tam, kde je kladný pól, tak tam je dvojité V1 cívka, je tam ten první index. V tom druhém případě jsem tady vytvořil minus, tady plus, takže ty cívky, jedno dejme tomu, že ukážeme takhle šipky, nebo tečku na začátku vynutí, a ta třetí to má tady takhle. Cívky jsou identifikované, může se to zkusit zapojit, pokud by se motor točil opačně, správně se má motor točit tak, že když se jednotlivý cívky připojí k fázím, takže na U1 dáme L1, L2, L3, zapojíme motor třeba do hvězdy, takže tady dáme propojku. Takže motor se musí točit doprava, což znamená, že když se koukneme přímo na hřídel motoru, tak ta se musí točit doprava. Pokud by se motor točil opačně, tak je potřeba přehodit svorky cívek 1 a 2 nebo prostě libovolný dvě cívky je potřeba přehodit mezi sebou nebo je možný přehodit fáze
ale zas, když by se pak připojil k normálně pravotočivé síti motor, tak by se točil doleva, což je, mělo by se to udělat tak, aby se točil správně doprava. Takže ještě jednou si to shrneme jenom. Nejdřív si změříme jednotlivé cívky, jednotlivý konce těch vinutí, aby jsme identifikovali jednotlivé cívky, takže si je jenom propípneme, proměříme odpor, aby si mají stejný odpor. A pak na libovolnou cívku připojíme plus a mínus. Tam, kde připojeme plus, tam si označíme index 1, kde mínus, index 2. A na ostatních cívkách měříme napětí. Princip je takovej, že máme v motoru více cívek. Na první připojíme, tady dáme třeba U1, U2. A na druhé cívce měříme napětí. Ideálně je mít nějaký měřák, který má rafičku s nulou uprostřed. Stačí i obyčejný digitální multimetr, který je aspoň nějak trošku rychlej. A při tom připojení se musí na těch svorkách druhé cívky vygenerovat opačný napětí, takže tady musí být mínus, tady musí být plus, se na to potřeba dávat bacha, je to opačný z důvodu, že se na té druhé cívce vygeneruje takhle opačný impuls napěťovej při připojení proudu na první cívku. Všechny cívky, když jsou identifikovaný, stačí připojit, vyzkoušet. Ideální je připojit nejdřív na nějaký snížený napětí, jestli motor funguje, nebručí. Můžu zkusit připojit tenhle ten motor ještě s jednou přehozenou cívkou a se správně připojenýma cívkama, aby bylo vidět, jak se to přesně chová. Motor mám připojený, je zapojený do hvězdy, tři svorníky jsou spojený od jednotlivých cívek. A na cívku U1 je přivedena první fáze, na U V1 je přivedena druhá fáze a na dvojité V1 je přivedena třetí fáze. Motor zkusím zapnout. Motor se točí doprava tímhle s tím směrem, to znamená, že je zapojený správně a že směr otáčení sítě je pravotočivý. Si zkusíme přepojit jednu cívku. Přehodil jsem cívky, přehodil jsem druhou cívku Včkovou tak, aby byla opačně orientovaná, respektive jsem zapojil jinak svorkovnici, jinak na první fázi, nebo na U1 jde zase první fáze, na druhou cívku jde druhá fáze, na třetí cívku jde třetí fáze. Tak, teď to zkusím zapnout. Motor má nižší otáčky, je měkčí. Já ho teď napájím asi 50 V, takže nejede na plný výkon, ale jde znát ten zvuk, že je jinačí a je takový hrubý a si určitě má nižší sílu, protože se točí daleko pomalejc. A ve dvou fázích odebírá znatelně větší proud než v té třetí zbylej. Proto je důležitý nezkoušet třeba ten motor při plném síťovém napájení, ale třeba při sníženém napětí, že se tam dřív se projevějí nějaký tyhle ty nedostatky. Když by se připojil přímo na síť, tak by mohl klidně schořet, protože já nevím, dvě vynutí by byly přetížené, nebo jedno vynutí by bylo přetížené, mohlo by se to spálit a než by se člověk něčemu doměřil, tak by vlastně byl motor spálené, museli by se nechat převinout, ale pak byste už zase nemuseli řešit, jak zapojit tyhle ty svorky, protože by to bylo už od odborníků zapojený, anebo koupit nový motor. Tak, ještě jeden pokus. Teď jsem přehodil směr dvou cívek. První fáze černá je připojená standardně na U1 na černý drát. Druhá fáze hnědá, ta by byla připojená sem na červený drát, místo toho je připojená sem na druhý červený drát, na druhou stranu vynutí. A třetí fáze, ta by byla připojená sem na bílej drát, místo toho je připojená sem na dvojité V2, na opačnou stranu vynutí. Zbylý tři svorníky jsou propojený zase klasicky do hvězdy. Zapnu motor. Zase používám snížený napětí, ve všech třech případech běží motor zhruba na 50 V. Nevím, jestli jde slyšet trošku ten zvuk. Ale motor tak jakoby vrní a je úplně
nemá žádnou sílu kloudnou, jde přibrzdit daleko lehčejc než motor, když je správně zapojený. Chová se to vlastně úplně stejně, jako když se přehodí jedna cívka. Tenhle způsob přehození je možná trošku jakoby pravděpodobnější, protože když je potřeba tu cívku orientovat opačně, najednou připojím plus, minus a od z těch ostatních cívek si beru minus, plus, minus, plus. Když bych je to zaměřil tak, že se připojí k první cívce plus a minus a tam, kde u druhé cívky se naindikuje kladný impuls na začátku a bral to jakoby začátek toho vynutí a u té třetí cívky to samý, tak vlastně je to zapojím tímhle s tím stylem, jak to je zapojený teď, což je špatně. Je potřeba fakt si dát pozor na to, že když se připojí plus na U1 a minus na U2, tak tam, kde se objeví minus, tam je třeba V1 a tam, kde je plus, tak tam je V2. Je to opačný, u minusu je dvojka a tady je u plusu dvojka. Ještě vám ukážu, jak se dá jednoduše změřit sled fází. Důležité je upozornit, sled fází neurčují barvy vodičů. Někde je zvyk zapojovat první fázi jako černý, někde hnědej, někde dokonce možná šedej. Vůbec to s tím nemá nic společného. Sled fází můžete si o tom přečíst na mojí stránce, mrkněte tam. Je tam i návod, jak to změřit, je tam návod, jak si udělat jednoduchý obvod, pomocí kterého jde změřit sled fází. Já nejčastěji používám obyčejnou vadasku nebo měřák, takovejhle, nevím, jak se mu ještě jinde říká. A pomocí tohoto jde poměrně jednoduše změřit. Zapneme motor, teď je připojený na 400 V a mám tady tři. Oddalíme trošku. A mám tady tři vodiče. Vzadu na fázovce, na vadasce si podržím nít. A svítí mi tady doutnavka. Svítí na všech třech fázích. A když připojím vadasku tak, aby předbíhající fáze, dejme tomu první fáze, byla na tomhle tom těle té fázovky, vadasky a připojím se k druhé fázi, tak doutnavka svítí. Když svítí, tak se připojím na tu další fázi a zase svítí doutnavka, takže vím, že první fáze předbíhá druhou, druhá fáze předbíhá třetí a pro kontrolu připojím se na třetí fázi a na první a zase to svítí. Když to otočím, tak doutnavka nesvítí. Svítí, nesvítí. Takhle to značí, že tahle fáze předbíhá tuhle fázi. Je to jednoduchý způsob. S obyčejnou vadaskou jde změřit sled fází. Barvy určitě s tím nemá nic společného, je to jenom o místním zvyku. Pokud se vám video líbilo, určitě koukněte na moje stránky. Můžete hodit like k tomu videu, klidně tam píchněte někde dole odběr. Třeba natočím nějaký další video. Zatím čau. A takže na U2 drát, který jsem si pojmenoval, připojím minus a na drát U1 připojím plus. A když to připojím a odpojím, tak se nic nestane, protože jsem p***a, nechal jsem si vyplej zdroj.